Přátelé, ahoj, tady je Tonda z ateliéru v továrně. Já vám dneska chci představit tři nové víkendové workshopy. Všechny tři workshopy jedeme ve spolupráci s ateliérem Vráblík na Šumavě, který je na úpatí Boubínského pralesa. Tam budeme spát, společně hodovat u grilu na zahradě, cachtat se v bazénu a taky fotit v tom nádherném studiu. První z kurzu, který jsme připravili, je klasický akt s Karlem Richterem. A s ním se naučíte zachytit ženskou krásu v harmonii s přírodními scenériemi poblíž Boubínského pralesa. A objevíte s ním tajemství a zákonitosti klasické aktové fotografie. A pro ty z vás, kdo by chtěli fotit na analog, tak žádný problém, protože ateliér Vráblík má nádhernou temnou komoru, takže si tam můžete vymáchat ruce ve vývojce. Dalším workshopem bude Avatar a to bude naprosto jedinečné. Povede ho naše lektorka luminografie Gali Gordieva. A proč to bude jedinečné? Protože za pomoci luminografie vytvoříme nejenom avatara, to už jsme si nacvičili v ateliéru, ale my budeme svítit celou scenérii. A každý z vás bude mít na výsledné fotografii nebo fotografiích podíl. Budete totiž během expozice každý z vás malovat svou část obrazu. A bude vás 8 a to je dost rukou na to, abyste zvládli namalovat neskutečné mimozemské výjevy. Ale nikdo z vás potom nebude moct říct, tahle fotka je moje, tu jsem dělal já, protože to všechno bude velká týmová práce. A tenhle projekt, věřte mi, nemá obdoby. Třetí kurz se jmenuje Mezi světlem a tmou a povedu ho já. Budeme fotit příběh dvou nesměřitelných královen. Královny budou mít nádherné fantastní kostýmy a rekvizity a na sobě těžký umělecký make-up od naší nové posily Kristýny Ráskové. Tohle vše, když spojíte s epickými výhledy šumavského kraje, dokonalým svícením, kouřovými a jinými efekty, tak výsledek nemůže být jiný než pohádkový. Při našich workshopech se nehoníme jen za dokonalými výsledky, ale chceme si užít fajn čas s fajn lidmi, na který rádi budeme vzpomínat. Jestli si chceš užít víkend plný focení, pohody s fajn lidmi, tak pojď s námi. Čau!